Kostelem svatého Václava se první listopadový víkend nesly tóny písní zdejší farní scholičky. Zaspívala u příležitosti druhého charitativního koncertu pro farní fond milosrdenství. Ten už několik let pomáhá především sociálně slabým rodinám. Tentokrát jsme se rozhodli podpořit z výtěžku potravinovou pomoc, protože narostl počet těch, kteří jsou potřební, a potravinová banka z Brna nedává dostatek potravin, takže je to potřeba z fondu milosrdenství nějak ještě dotovat. Před posluchače předstoupila 20 zpěváků a hudebníků. Zazněly známé skladby z křesťanských zpěvníků, které scholička v obměněné sestavě zvládla se cvičit v rekordním čase během 3 společných zkoušek. Farní scholička se různě jako doplňuje, jak děti vyrůstají, ale ten základ je stejný a jsou tady hosté, vlastně to je rodina Brůčková a spřátelení členové rodin, takže jako ten základ je stejný. Přestože kapacita kostela nabízela spoustu nevyužitých volných míst, organizátoři i hudebníci si večer užili a byli vděční za každého posluchače. My jsme rádi za každý příspěvek, takže jako bychom to nějak nehodnotili, že je to dobře nebo špatně. Jsme rádi, že se něco takového děje a děcka mají možnost se předvést, takže si myslím, že to je důležité. Koncertem činnost farníků v tomto roce nekončí. Už 19. listopadu proběhne děkanátní setkání mládeže a s příchodem adventního času bude zájemcům otevřen kostel svatého Václava i mimo klasické bohoslužby. Do konce roku bude ještě ten vánoční jarmák, který už je tradiční, a plánujeme oproti těm jiným rokům, ten termín je 18. v neděli, 18. prosince, takže těsně před Vánoci. A má být večer ještě divadlo v kostele, takže plánujeme, že bude pro veřejnost otevřený ten prostor i odpoledne, že se dá něco koupit.